takže jsem Tomáš Petržela. Kemp se stal takovou tradicí už pro mě, nejenom proto, že jsem rodák z Třeboněch, i když už 10 let hraju za Duklu, tak se sem vždycky rád vracím. Myslím si, že tenhle kemp, nejenom tenhle kemp, ale všechny kempy mají velký smysl. Nicméně si myslím, že v Třeboni je jeden z nejlépe obsazených kempů, co se týče i trenérsky. Má to hlavu a patu a děti se tu strašně moc naučí, takže tenhle kemp můžu jenom doporučit a i díky tomu, že to je profesionálně vedený, se sem rád vracím.